myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life fast forward. Ahoj, kolik? 10:20. Zavírám, řekli mi, že to mám zavírat, až se to natáčí. Odjíždíme, je 10:30, odjíždíme směr Kanzi. Kamzik, jdeme na Kamzik. Nejdeme tam poprvé, takže jdeme na Kamzik a doufám, že Adam bude po cestě spát. Zatím. Odběr. Že je pátek, velitelský čas 12:58, takže máme nějakou hodinku, než začnou přijíždět první holky, možná se tady někdo objeví dřív, někdo už hlásil nějakou poruchu na autě, takže uvidíme. Počasí dneska mírně zatažené, ale to nás vůbec neodradí, protože pak už máme objednané sluníčko. Takže jsme tady a začínáme! The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Bude se vám tady líbit. Některé z vás přijeli sami. Vás obdivuju, holky, ale já si myslím, že to je super krok, protože poznáte úplně nový bab... se kamarádi. Že jo? No. Já si myslím, já jsem jenom tak šla obejít, říkám, holky šli na kávičku, já jo, kávičku. Půl litry před sebou nasázený, jako. Takže si myslím, že to vlastně bude úplně fajn, jako v létě, já jsem zbytečně nervózní. Ono, za chvilku ta nervozita ze mě určitě opadne. Ale je to tak, no je to tak, no, takže to k úvodu. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed. And then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy. And I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. This life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental.
I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate me. Tak my máme po prvních dvou lekcích, já tady nechci moc křičet, a dali jsme si večeři, máte na výběr, je to formou, ne rautů, veckých, jak to je? No prostě si můžeš vybrat. Prostě na výběr třeba 5 jídel. No, a teda polívka výborná, ano, a dám ti všechno. Searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. Ahoj, krásný den, je sobota, já jsem objednala nádherné počasí. My už máme odcvičeno, někdo dokonce 3 lekce, jako já, protože začínali jsme v 7 hodin ráno aqua workoutem a teďka máme za sebou boky a spodní bříško a holky už makají dále na nohách s barunkou a vy se pojďte podívat, jak to všechno vypadá.
seas. Oh, you meant the world to me. Tak mluv. Čus, máme za sebou trénink spolu s kapitánem do dvojic s kočkama. Bylo to super, byla to sranda, myslím, že se všichni bavili, doufám. A v létě příští to zopakujeme určitě zas. Já si myslím, že se všichni extrémně bavili a jak jsme nakousli už nějaký tajemství, že jo, v unboxing videu, tak příští rok se čeká nás velká akce, Itálie. A tam si myslím, že budeme cvičit nejenom jednou, takže tam nesmíš chybět. Musíš tam být. Tady yes. Je můj Instagram. Tady je můj bicák. A tam bude Instagram jeho. A vidíme se v Itošce. Yes. Čau. Čus. Tak, máme za sebou všechna sobotní cvičení. Celý nabitý program jsme zvládli. Zvládl to tady i mistr Adis. Tak teď už nás čeká jenom odpočinek, možná nějaký wellnessko, i když mě teda asi ne. Holky byly perfektní, makali, někdo byl i na všech lekcích. Na zítra už nás čeká závěrečné cvičení a soutěž. Tak máme tady třetí, poslední den, my už máme po takové úvodní lekci full bodyčko, dokonce jsme i něco natočili, možná to uvidíte brzo na Instagramu, vlastně už jste to asi viděli na Instagramu. No a teďka jdeme soutěžit, takže nezdržujeme, jdeme na to. Gratuluji. Tak. Gratuluji. A zvednu to. Děkuju. Pro zdravou chůzi. A je to za náma. 3 dny utekly jako voda. Všichni teďka odešli, budou pomalu se balit a odjíždět. Máme za sebou poslední lekci, poslední soutěž, rozdání cen. A je to. Tak zase za rok. A doufám, že se uvidím třeba s tebou. Mějte se krásně. Ahoj. Právě jsme v privátním wellness, které se tady na Kamziku nachází. Já jsem tady ještě teda nebyl, neměl jsem možnost to vyzkoušet, ale musím říct, že to vypadá skvěle. Tady jsou teda 2 teďka momentálně zavřené výřivky, protože si tohle točím v neděli ráno a ještě mají zavřeno. Ale vypadá to moc hezky. Spoustu lehátek, 2 výřivečky, jestli jsem napočítal správně, tak minimálně 3-4 sauny tady mají. A je to krásně propojený tady s lesíkem, můžeme ležet, můžete dovnitř tady, máme krásný kamínka, tam jsou další lehátka, je to krásně prosklený, máme venkovní posezení, další 2 výřivky, takže se na všechno se podívejte, jak to vypadá a wellness teda mají zmáknutý pekelně dobře.